Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte zpět u sledování ROG Masters. Máme před sebou třetí zápas, konkrétně mezi Majestic Lions a Erinnes, jak už jste si zvykli. Proto, ale ne, už mě dochází nápady. Pojďme radši na draft mezi Erinnes a Majestic Lions. Erinnes na straně modré, Majestic Lions na straně červené. Pokud se nepletu, tak Majestic Lions stále ještě bez vítězství to pro sebe získali Revital proti Esubě. Zed, Azir, Trundle jsou bany na straně Erinnes. A jenom by tady hřval jako lev, takže proto, ale ne, už mě dochází nápady. Pojďme radši na draft mezi Erinnes a Majestic Lions. Erinnes na straně modré, Majestic Lions na straně červené. Pokud se nepletu, tak Majestic Lions stále ještě bez vítězství to pro sebe získali Revital proti Esubě. Zed, Azir, Trundle jsou bany na straně Erinnes. Majestic Lions, Kindred, Caitlyn, Taric, vlastně první zápas, který dneska bude bez suspendací na bany. Důležité ale zmínit tedy změny v Majestic Lions, jak jsem avizoval na začátku dnešního večera. A Majestic Lions mají hned tři. Celá botlane vyměněná za hráče, kteří můžou být pro vás známí, pro některé méně. Rasen, bývalý support Esuby, bude hájit barvy Majestic Lions. Marksmanem potom bude Killing's Power, možná někdo z vás tohle jméno zná, taky už se nám tady objevilo v ROG Masters. Eren je ale velká neznámá a údajně by Eren, midlaner Majestic Lions, měla být velká posila, údajně Master Tier, vysoko postavený hráč na West serveru, je tedy posilou pro Majestic Lions. Já se tady očividně budu muset natahovat za tady náš úžasný Asus notebook, který se objeví na Lomnickém štítě neděle 11 večer, ráno, pardon, 11 ráno, jenom říkám. A Teemo bude tedy Lucian společně se Saviorovou Nidalee. Erinnes volí pro sebe Marksmana pro Pioka, který už se objevil minulý týden, takže i tentokrát bude jak Piok, tak Xerud hájit barvy Erinnes společně s Bromem pro Kamiliuse, takže celá botlane piknutá pro právě celek na modré straně. No a vlastně vždycky pro tým, který musí jít proti týmu, který má změny v soupisce, tak je vlastně velká neznáma, proti čemu budou hrát. Zatím ti hrdinové nejsou žádná velká změna. Přichází tedy, jak už jsem zmiňoval, Lucian za týma a Nidalee. Se bychom očekávali top lane pick a support pick pro Rasena, taktéž vášnivého Alistar hráče. A nějaký ten top lane pick Trundle zabanovaný, což je takový ten counter pick, který většinou týmy volí právě proti Maokaiovi. Soraka bude zvolená pro Rasena a už tenhle ten moment se nám tady objeví spoustu healů a Swain. A teďkon já bych nechtěl předbíhat, jestli Swain bude skutečně Swainem, ale už jsem párkrát hlavně v korejském solo queue Swaina viděl na mid lane, takže i na top lane, takže uvidíme, jestli tenhle ten hrdina zůstane. Zatím mi nepřichází zpráva, takže já jsem povinen brát, jakože Swain bude skutečně Swainem. Jestli bude na topu nebo na mid lane, zjistíme záhy. Kapitán Lipánek, který docela paradoxně hostoval právě pro na nedávné lance v Praze za tým Majestic Lions, tak teďkon už v barvách Erinnes svého týmu. Bude muset zvolit svůj jungle pick, nemá k dispozici ani Kindred, ani Nidalee, může zvolit Gravesa nebo úplně něco jiného. To už záleží čistě na jeho úvaze. Kouknu rychle, jestli tady stále nemám zprávu za Swaina, takže Swain by měl být skutečně Swain. Co bude hrát Bimbo na midu, který nedostává žádné bany do svého champion poolu. Velice často si vysloužil Bimbo právě bany na Syndru a Ziru. Tentokrát to vypadá, že po očku koukám, zpráva pro Peťu, že Fizz bude Syndra, možná nějaký ten jiný placeholder by se mohl brát, Pantheon, stále ještě tady nic nemám, takže Pantheon by mohl být Pantheonem pro kapitána Lipánka, společně se Syndrou. No a Pantheon, určitě výborný hrdina, vynavé na souboji proti Nidalee, pokud se potkají v jungli. No ale horší už to může být v teamfightech, právě proti tak silným healům, jakými Nidalee a Soraka disponují. Zbývá nám poslední pick, jestli to bude mid lane nebo top lane, abychom se konečně dozvěděli, kam vlastně Swain půjde.
A nebo Warwick. Tak též možnost, určitě mi velice brzo přiletí zpráva, co vlastně Warwick je. A nebo třeba nepřiletí. Přiletí. Warwick je Varus. Takže Varus pravděpodobně na midlane, což ze Swaina dělá top lane hrdinu. No, hodně zajímavé kompozice tady postavili oba dva týmy. Za malou chvíli budeme pokračovat, neboť Erinnes a Majestic Client samozřejmě dají remake. Já teďkon ještě zmíním jednu informaci, která mi dodala úsměv na tváři. Neboť, dámy a pánové, je mi potěšení vám oznámit, že před malou chvílí jsem konečně obdržel od Riot Games seznam zakázaných skinů. Takže po zveřejnění do ROG skupiny pro všechny týmy už zítra budete moct vidět všechny hráče krásně oděné, tak jak si oni přejí. To je ale hudba zítřka. Za malou chvíli Erinnes a Majestic Clients.
Pánové, vítejte zpět u ROG Masters. Menší prodleva způsobená, že právě jeden z nováčků na straně Majestic Lions Eren si navolil skin, takže jsme museli udělat rychlý remake, proto takovéto zdržení. Ale dobrá zpráva je, že už jsme na Summoner's Riftu a že už tu nejsem sám. Ahoj, Míšo. Ahoj, Pájo. A ani nepřichází zatím pauza, i když Eren stojí v bázi a nehýbe se. No, tam čeká na potíky. On čeká, až se uvařej, že jo? On říká tomu shopkeeperovi, ale prosím tě, potion cella? Znáš takový potion cella? I want your strongest potion. Tady to? No, no, máš tady pauzu. Nevaří moc pomalu, no. Pojďme se zatím podívat na to rozložení na linkách. Na top lane bude proti sebe Maokai Swain. Swaina jsme, nejsem si jistý, jsme ho viděli na konci minulého týdne. Ne, já ho vidím. Ale každopádně teďka je to v tom novém patchi hodně silný pick. Má hodně velké winrate, hlavně solo queue jsme ho zatím mohli vidět. A proti, já si myslím, že proti Maokaiovi, pokud tam nepřijou nějaké brzké genky od kapitána Yplanka, které by ovšem mohly přijít, tak by pak Swain měl získat poměrně značnou výhodu v tomto matchupu. No, takže právě to, že Eren už je naspátek a už se i hýbe a začíná s Doran Bladem. A Killing na svém Lušnovi použil heal. Pěkně. Asi nějaká taková ta začátečnická neskušenost. Ne, to je taková ta skrytá strategie. A no jo. Brm, brm. A potom se velice snadno jako mluví o level 1 strategii, když koukáš na takovouhle minimapu. To já vždycky rád vidím. Ukazuje to tu koncentraci na zápas. Ustalo v strategii. Ale jestli hráči komunikují tak rychle, jako umějí pingovat, tak proč ne? No, to si nejsem úplně jistý, ale nechme se překvapit. Ten matchup na midu Varus Syndra, na to jsem dost zvědavý. Přesom Varus byl zvolený právě proti Syndře, takže asi se Eren vědom toho, jak by ten matchup měl hrát. U toho Varuse víme, že v době byl občas používá své Ečko, ty padající šípy. Když se mohl podívat, jak se to pokmenuje. Přece jen. Jeden z dobrých piků na Urfu byl právě Varus, když nemáš skoro žádný cooldown na ten piercing arrow, tak si mohl Eren velice natrénovat ty svoje Legolas schopnosti. Hail of Arrows se jmenuje Varusova Ečko. Tak, dobře. Piercing arrow Kvéčko, to se naštěstí pamatuju, takže. Tak pro ty z vás, co přišli ke castu až teď, na botlane nám hraje Killing a s Rasenem. Novinka na straně Majestic Lions, novinka, ale není gank na top lane od kapitána Lipánka na levelu 2. Cvoken používá svůj flash, ale ještě autoetek s turetou, nakonec Cvoken neumírá. Jeden autoetek od kohokoliv, ať už Xerota nebo kapitána Lipánka by stačil, co Cvokena teďkon stále všichni svatí. Protože Cvoken tady měl hodně na mále, ale to je přesně o čem jsme mluvili, tady kapitán Lipánek je si vědom toho, že se na toho Swaina musí zaměřit právě v té early game. To se také děje, Cvoken nakonec mu to ani nestačí na ten druhý Doran's Ring, takže on si kupuje pouze své boty. A teď si budeme se dát hodně velký pozor. Ale jedině, že Xeru také přišel o hodně životů v tom diveu, ale má ještě Corruption Potion všechny tři stacky připravené, takže možná mohl ještě chvíli stát na lince. Nakonec se vydá do báze, on odpušel tu linku až pod Cvokenovi turetu. Asi se pokusí ušetřit si svůj teleport teďka. No, přeci jen bude potřeba pomoc na botlane proti Soraka lane. Zatím ale se zase tak Majestic Lions na botu nedaří najít ty dobré trady, které by potřebovali. Nějak napoukovat své oponenty, přeci jen healu. No, Rasen více než dost, tak zatím pouze Eren je aktivnější na midlane, ztrácí na tom ale hodně many. Vykřičník na pozici kapitána Lipánka hrajícího Pantheona. Což jsme taktéž zas tak moc neokomentovali, že vlastně tenhle ten Spartan se nám podívá na Summoner's Rift. Kapitán Lipánek smajtoval právě Raptory pro Oracle, vyčistil Vardu a pět se pohybuje kolem midlane, tam je ale další Varda spatřená, takže velice dobrá práce z vizí v pravé straně mapy od Majestic Lions. Teď Savior už upgradenul svůj
Právě jungle item na ty vardy. Tak víme, veme si enemy vlky, už tam položil pink vardu, asi tam položí další vardu, udělal tam výbornou vizi, takže teďka bude vidět, v jaké části jungle se nachází kapitán Lipánek. Teďka je jasné, že není u toplinky, takže může být jenom na jednom místě, a to je právě na botlane. Tak mě by konkrétně zajímalo, co Cvoken maxuje na svém Swainovi, a je to skutečně ten Decepify, to ani nevím, co znamená v překladu. Neboť jeho kvéčko. Decrepify. Decrepify. Co to znamená? Nevím, asi Havran. Když tam položí Havrana, tak se ti přiznám, že opravdu netuším. A to je jenom důvod si zapnout klienta v českém jazyce? Což my jsme neudělali, to jsme hloupí. Ale samozřejmě Cvoken zatím dobře farmí na svém Swainovi a že to bude potřebovat. I u něho budeme sledovat, jaká itemizace přijde. Měli jsme více tanky Vladimíra na topu, já bych možná čekal nějakého Rod of Ages Swaina. Já bych to viděl asi Rod of Ages, případně klidně i do Spirit Visage, do Zony Hourglass. Mm-hmm. Nějaký podobný build, mohu bys tam objevit i Abyssal. Ale očekám, že jsem Swain by měl být tankem svého týmu. On tam nutně není kvůli tomu damage, on tam měl zapnout ultimátku, protože si stoupnout doprostřed enemy týmu a... Pozor, chain of corruption na midlane, Bimbo v duelu s Erenem. Tam přicházel Savior na pomoc, ale Bimbo velice dobře teď reagoval se svým stunem. Bimbo měl svůj ultimátku i svůj igne připravený, teď by se Erena to měla pozor. A kapitán Lipánek stále level 3. No, teď mě to úplně vypadlo, že kapitán Lipánek na levelu 3, Savior už má 6. Všimněte si ten rozdíl mezi oběma junglery, co se farmy týče. Monster, no to je už velký rozdíl, který se samozřejmě projeví v itemech. Poacher's Knife i Double Amplifying Tome, už koupené pro Saviora. Něco pouze dva longswordy. A stále ještě ten Hunter's Relic. Schválně si ty brďo. Hunter's Talisman? Sakra, jo, dammit. Dobrý. Hunter Talisman. Hunter Talisman, ještě na kapitánu Lipánkovi. On se pokusil ten gank na top lane, tam se mu bohužel pro něj opravdu o kousíček nepodařil ukořistit ten kill. A od té doby, jak kdyby všude, kde přijde, tak tam byl před chvíli před ním Savior, vlastně sebral mu ty jeho kempy. A vidíme, že teďka se nakonec Savior aspoň toho Grompa a Savior asi veme po druhé svůj red buff. Vlastně Savior byl na malou chvíli taktéž nepřítomný pro Majestic Lions, Bledák to byl, kdo hrál v jungli pro majestátní vlky, sledujeme Bimba, který se zase osměluje, Thunderlord tam přichází a Flash od Erena, tedy Savior přichází s dobře trefeným javelinem a First Blood si sebere tedy jungler Majestic Lions. Ale ten level 7 Nidalee, viděl jsem damage na tu spíru, to bylo, až jsem čekal, že to nebude tak velké. Já nevím, Bimbo asi nemá žádný magic resist, to vypadá. Já myslím, že sám Bimbo byl překvapený, že na něho naběhl champion z jungle, co má úplně stejný level jako on sám z midu. Protože to tak, Bimbo má pouze ten základní 30 magic resistu, takže i z toho důvodu vlastně Savior udělal damage, jaký udělal. A zabíjí Bimba, Erena to stálo flash, ale Bimba to stálo oba summoner spely. Eren má stále připravený svůj cleans. A First Blood přichází pro Majestic Lions a Savior opravdu prohlubuje tu výhodu, kterou teďka má proti kapitánu Lipánkovi. Ten stále čeká na svůj level 6. A já si myslím, ještě potřebuje asi půlku levelu, takže... No, Grand Skyfall asi bude mířený právě na midlane, kam také jinam. No, případně i na botlane by se mohl pokusit na gank. Ale tam zatím všichni mají své summoner spely připravené. Takže ta midlane by asi byla opravdu nejlepší hodně na sílu. A mě bude teď zajímat recall Cvokena. Přichází tedy Catalyst of Aeons. A jestli přijde teleport na top lane, anebo si Cvoken svůj teleport bude šetřit. Vypadá to, že kdo šetří má za tři, je krédo Cvokena. A tak klidně radši ztratí pár minionů, hlavně ať je připravený teleport na případný gank od Pantheona na bot lane. A kapitán Lipánek už má svůj level 6, takže teďka budeme se dívat, kam použije svou ultimátku. Ten Grand Skyfall bude hodně klíčový. Přece jenom, jako už kapitán Lipánek o jiné genky, to by si měli hráči pohledat. On má 4 longsword nakoupené, takže ten atak damage tam je. Přesně tak, kapitán Lipánek už nikdy nedožene tu ztrátu, kterou má proti Nidalee. Může jí dohnat jenom dobrými genky. A že to bude potřeba Camillus. Tady najde level 8 Saviora, který se vůbec nebojí. Okamžitě skáče po Camilliusovi.
nakonec jenom pár autoeteků, ale Flash přichází na Savira a ten okamžitě taktéž flashuje. Oba dva teleporty použijete jak Cvoken, tak Xerox. Xerox se přisahuje se svým Twisted Events právě na Savira, Cvoken tam tankuje se svým Sveinem a Bimbo ho smaže bez sebemenších problémů. Tady se Cvoken pustil mezi čtyři hráče, bohužel okamžitě dostal Ignite, vlastně veškeré spely šly do něj. A tady se Rasenovi nepodařilo uhýlovat ten damage, nepoužil ani svůj exhaust, což mě docela překvapuje. Co jenom proč se ten exhaust šetřit, ale no. Bimbo nemá flash, nemá ultimátku, nemá ani moc životů. No a tak Eren na něho neustále tlačí. Navíc je moc dobře vědom toho, že Pantheon asi teďkon úplně nemůže přijít na midlane, tak Bimbo se akorát stáhne do své báze. Ano, ztratí na tom pár minionů, ale lepší, než na tom ztratit svůj život a pár minionů. Takže Bimbo půjde do báze, uvidíme, jak moc se Erenovi podaří získat na midu na té turetě, kolik se mu podaří ubrat životů. On se vydal pro ten Mana Moon build, takže on více teďka potřebuje hlavně scalovat, hlavně si vyfarmit. Neumřít na ten Grand Skyfall ze strany Pantona, který vypadá to pořád má ultimátku připravenou, teďka míří k botlane. Ano, jak správně zmiňuješ, kapitán Lipánek. Ani jeden z teleportů není připraven, protože jak Cvoken, tak Serut naportil do toho fightu. Ale tady tohle to se vůbec Erines nehodí, že Majestic Lions frýzují linku těsně před svojí turetou a tak šance na to ganknout botlane jsou hodně limitované. Vlastně každá linka je teď hodně zatažena na straně Majestic Lions, velice dobrý call a práce s wave controlem, tak aby se co nejvíc limitoval nebezpečí od kapitána Lipánka. Ten jde na svůj pohyb na botlane, okamžitě opingovaný od týmu Majestic Lions, spatřený. A tady by se Savior mohl pokusit o countergame, přece jenom Kabylos ještě nemá svou ultimátku. Používal svůj Ignite a to by hráči Majestic Lions měli vědět. 8:30 je rozdíl mezi oběma junglery. To je, můžeš se mi kouknout vyjádřeno v penězích, protože to musí být enormní číslo teď mezi oběma junglery. Něco kolem 1700 goldů. 1700. Vlastně ta výhoda, kterou Majestic Lions mají, tak to má Savior přímo na sobě, by se dalo říct. Teďka jeden kapitán Lipánek zničí aspoň trošku té vize, kterou má ve svůj jungle a vidíme Savior pořád to obnovuje, aspoň v té horní části, aby kapitán Lipánek byl spatřen. Ale Cvoken je trošku pozadu na top lane se svým Sveinem tam. Přece jenom tu farmu by si určitě pohlídá v tomto matchupu, hraje proti Milíčku, takže není v nějakém ohrožení, možná víc než na ten Haras by se měl zaměřit na to lácitování, aby si dostal co nejdříve ten Rot of Ages. Protože vidíme, že ten damage do Xeruta, který má ten Magic Resist item, tak ten prostě tak velký nebude v tom 1v1 matchupu. No a musíme se kouknout na ten zápas i z širšího hlediska. Tady to jsou dva týmy ze spodku tabulky. Revital Gaming získal svoji velice cenou výhru dneska. Tam byl Grand Skyfall právě na midlane, ale Eren si to pohlídal. Ale Bimbo se recalluje, takže tady by mohl přijít engage na kapitána Lipánka. No, to se také děje, okamžitě tam přichází Savior, Chain of Corruption, ale nebyl trefený od Erena. Tak to Erena bude hodně mrzet, že ten Chain of Corruption bohužel se mu nepořehl strefit, protože to by byl free kill. Kapitán Lipánek neměl svůj flash. Takže naštěstí pro ně se mu podařilo vyhnout se Varusovi ultimáce a dostal se do bezpečí, ale ztrácí svoji ultimátku, tu svoji šanci na gank. A teďka vlastně zase všichni hráči Majestic Lions můžou začít hrát agresivně, už vidíme na botu, začínají pushovat opět. Už tady není ta hrozba ze strany Pantona, která tam byla. A Savior, ta výhoda opravdu, kterou má v džungli, už je tam 43 CS, je enormní. Tam teďka co potřebuje Erens, aby přišel nějaký dobrý teamfight z jejich strany. A aby si kapitán Lipánek odnesl nějaký killy pro sebe. No ale přeci je Ezreal teď to ještě není na takové síle, aby se rovnal Lushnovi, který si teď dojde pro svůj Yomu's Ghostblade. Taktéž Bimbo, teprve koupený Modelonomicon se svojí Syndrou. Maoka ještě není tak tenký, takže vyhrát teď teamfight proti Majestic Lions, kteří dorazí do svých prvních itemových powerspikeů, bude hrozně těžké. Rot of Ages na Cvokenovi ve 13. minutě, takže není to špatný timing pro něj. Co, mohla být dříve, mohla být i déle, takže teďka začne také nabírat ty životy i tu manu, kterou bude potřebovat. Já jsem pak hodně zvědavý, tady vidíme Eren, když trefí do Bimba ten Piercing Arrow, tak toho neštípne, toho vyloženě praští. Savior stýhle se svým speedem Red Buff. To byl Javelin za 500 páďo? Ono ten spell většinou za tolik nedělá, ale všimněte si, jak Savior je teď hrozně silný, takže všechno. A že by tam byl call na Cloudrake'a ze strany Majestic Lions, přece jenom proč si toho draka nevzít? Je to free objective teďka, hráči RNS nejsou schopni to kontestit,
Kapitán Lipánek se bude muset brzo vydat do báze, protože má málo many. Navíc Savior klidně se svojí nedělí může i tankovat Drakea, přijde mu tam totiž ta ambulance z botlane v rukách Rasena, takže žádný strach v zisku tohohle z toho objektivu. Killing a Rasen, hráči, kteří reprezentují teďkon Majestic Lions, tím akorát jim stačilo, pardon, farmit na botlane. Co my jsme tady minulý zápas mluvili o Slivovici, jaký je to zkušený hráč, ale Rasen vlastně s týmem Esuba, když v něm působil, vyhrál i ROG Masters. Vlastně to poslední, to letní, takže před rokem. Takže určitě hodně zkušený support, už nám předvedl své kvality. Před poslední, myslíš? Poslední letní. A, poslední letní, ano. Takže před poslední celkově. No, ano, ano, ano. Bimbo, veme si svůj blue buff. Jen tak mimochodem, tím si mi krásně nahrál, že stačí sledovat stránky hitpointu.cz, už velice brzo začne předprodej vstupenek na právě letní ROG Finals. Takže já bych doporučoval v tomto či následujícím týdnu sledovat stránky Hitpointu, pokud se chcete podívat na jednu z největších, na tu největší akci roku. Renovi se podařilo získat turetu na midlane, má i výhodu 22 CS, takže dobře zahraná laning fáze z jeho strany, se mu podařilo pohlídat si ten bimbův případný all-in. A teďka vidíme přece jenom s tou výhodou, kterou má Savior, kterou teďka má Eren, i s tou turetou, jak začnou ty rotace ze strany Majestic Lions. Ale tady teďka Savior je v obklopení čtyřech hráčů. No, vyhne se Winter's Bite, nebo nakonec kam pak Savior vlastně půjde, trefí ho Bimbo a okamžitě Kamilu splashuje, Savior reaguje i se svým flashem. A Savior se dostane do bezpečí, je to vlastně flash za flash. A teďka hráči Majestic Lions jenom posunou tu vizi, už to vypadá se grupou okolo té midlane a ten poke, ten siege nebude přestávat. No a tady to je velice špatná zpráva pro Eren, neboť kapitán Lipánek samozřejmě není vůbec tanky se svým Panteonem, nemůže vytvořit tu frontline, a tak by Xerud se svým Maokajem potřeboval nějak hnout stopu, ale tam ho neustále Cvoken pushuje se svým Swainem. Zatím kapitán Lipánek se kouká na všechny svoje kempy, ale ty mizí tak hrozně rychle od téhle z té Nidalee, že skutečně jenom oči propláč, že zbývají junglerovi Erines. Tak když se podívám do peněženky, no. Popátku. Hele, moc dobrý pohled to nebyl do té peněženky. Pojďme se podívat zpátky do zápasu. Ztrácel zhruba tolik jako kapitán Lipánek CS na Saviora. Tady já jsem opravdu hodně zvědavý, jestli se Eren rozhodne, případně Savio pro nějaký klně by mohl jít na botlane, pokusit se získat tu turetu pro sebe, protože je tam Ezreal a ten Ezreal wave clear není tak velký. Teďka Eren se hodně vytahuje. Chain of Corruption, okamžitě Bimbo reaguje, Grand Skyfall na botlane, tam jsou ale všechny ty Soraka healy, Exhaust navíc použitý na Pioka, Cvoken přichází se svým teleportem, dobrý Winter's Bite, ale Camillus se společně s autoje taky zastaví postup Swaina. Tady je i Savior. No, který přichází se svojí Nidalee. Javrentos do Camilliuse. Tady bude muset otíkat všichni hráči. Erines utíkají další trefeny. Savior dostává stun, ale dojde si se svojí Nidalee pro jeden kill. Tady je Cvoken, který pomáhá svému junglerovi k nahánění Camilliuse. Dva killy za žádného. Momentálně pro Majestic Lions navíc. Eren mohl pushovat midlane. A jenom přibývající starosti pro Erines. Tady vidíte, ta siege kompozice se začíná hodně projevovat a přece jenom hrát proti siege kompozici, když seš takhle pozadu. Xerud stále na top lane, snaží si aspoň jeden turret, ale tady to budou vlastně tři turety a dva killy za pouze jeden turet na top lince. A už teď je 7000 goldů rozdíl pro Majestic Lions. Sice, jak jsi zmínil, Xerudovi se podaří získat tuhle z tu turetu a to je teprve první pro Erines, kteří opět podobně jako minulý týden dohrávají na právě tu nerozhodnost, kterou její opak jsme u Slivovice tolik oceňovali. Erines ale jakoby Xerud jenom si stál na to, všichni jakoby stáli na těch svých linkách a ani jeden z hráčů Erines se nepokusí nějak jít do většího teamfightu, začít nějakou potyčku a když už, tak se čeká, jestli Bimbo trefí svůj stun. No a kapitán Lipánek si měl hodně velký pozor. Myslím si, že mu to ale bude co platné. Rasen. Tady Rasen. Si sebere tenhle ten kill. 1-0-0 Soraka, takže Rasen tady rozjíždí svoji
potenciální killing spree. A že se tady hráči Magic Clan spustí do toho Rizheralda. Tady ale padají nějaké i pingy ze strany RNS, ovšem kapitálny pánek je stále mrtvý. Sleduji Majestic Lions, kteří získají Rift Heralda a budou tady čekat 20 vteřin na Barona. No to snad ne, to by mohl být takový ten Dignitas na short row. Já jsem se spíš vydej na tuto plane, už tady přichází všech pět hráčů, takže teď tady začne ten siege. A ani Xeru se svým Maukem tady nemůže prostě zůstat solo. Protože Bimbo je stále na midlane, teď se rozhodl teprve teď rotovat. Takže, ale to bude pozdě, pokud tady neodchytí Saviora, který bude dělat vizi. Spiok je na botlane, snaží se tam napušovat vlnu creepu pod tu tier 1 věž. Hraje Ezreala a ten, prostě ten Ezreal push není tak velký. Teďka kapitál Nipánek má svůj ultimátku. Ale naskočit do pěti Majestic Lions, to by přeci nemohlo vyjít. Teďkon Never Move, tuším, od Sveina. Trefený a ale přichází ten engage. Grand Skyfall tedy přichází kapitán Nepánek, ale okamžitě smazaný od Majestic Lions, kteří pronásledují Erines, teďko netrefené W od Svokena, dodá možná čas pro Erines nikoliv, nebo tam je Savior se svým double killem. Navíc ještě hráči mu dodají potřebnou podporu pro to. Ale Piok je stále na botlane, stále se snažil ten turret a tady by mohl padnout i inhibitor. Tady bude Piok svému týmu hodně chybět. Však si všimněte všechny ty healy, Ocoraki, Nidalee, ta tureta na top lane padá, inhibitor bude následovat, Bimbo ani Camillus nemají vůbec šanci, jak změnit tuhle ten scénář, který byl napsaný taktovkou právě Saviora. 4-0-2 Nidalee z Rod of Ages, samozřejmě Runic Echoes na svém Poacher Snipe a... Podívej se těch vard, jsou tři vardy, vlastně čtyři vardy, takže ta vize ze strany Majestic Lions je opravdu hodně velká. Nicméně se Camillusovi ani nepodaří přerušit ten recall, možná aspoň na Arena. Ani na toho, neboť cooldown nebyl na Winter's Buy. Ale přeci jen Brom říká... Fight, my friend! No ale RNS teďkon nexi moc bojovat nemůžou. A tam jsme mohli vidět to, kapitál Nipánek použil svůj Grand Skyfall, ale jenom to, co nás udělal, to, že tam použil vlastně ten svůj Silence a ve chvíli, kdy kapitál Nipánek skočil, tak skočil do toho Silence, okamžitě dostal root a on není vůbec tanky, on staví full AD, takže dostal vlastně výmaz, téměř ve vteřině. A to je zrůstající problém. Ten rozdíl mezi kapitánem Nipánkem na tom překapem Pantheonovi a Saviorem na té Nidalee, to už je opravdu enormní rozdíl. Vidíme, že Savior postavil si Zoniu. Cvoken na topu má tu Spirit Vision, jak jsem o tom mluvil, vypadá to, že další item bude Abyssal. Magic Resist, takže to bude asi ten Abyssal. Já jsem trošku čekal tu Zoniu, aby mohl opravdu případně naflashovat do pěti hráčů, zapnout si jenom Zoniu. Přece jenom ta jeho ultimátka, ten healing funguje i ve zony, na to bychom měli upozornit. Takže i z toho důvodu je to takový core item pro toho Sveina. Tak pojďme sledovat push Majestic Lions ve čtyřech na botlane, zatímco Cvoken se bude snažit držet ten midlane napušovaný. Ty pozor, tady přichází teleport a Grand Skyfall od týmu Erines. Xerud se tam snaží přisát na nějaký target, zatím se mu ale nedaří. Dobrý Chain of Corruption. A tady je Cvoken. Tady je Cvoken, uvnitř celého týmu dostává healy od Rasena. Ale tam je dobrý stun od Bimba na tři hráči, tam ale ještě nějak killing, přežívá se svým lušnem. A tak Majestic Lions tam naprosté minimum. Ničí tým Erines, Xerud tam sice získá jeden kill, ale výměnou za čtyři Majestic Lions teďkon budou moci jít do soupeřící báze pro další inhibitor a hlavně ty healy teďkon. Ta práce Soraky byla opravdu neuvěřitelná, Cvoken měl asi 100 životů, Eren měl taky strašně málo životů, už je téměř full. No a tak zbývá pouze Bimbo, čtyři hráči Majestic Lions klepají na Nexus, dvě Nexusové turety jsou dole, Camillus už je živý, ale nejsem si jistý, jestli s tím cokoliv support Erines udělá. Neboť Majestic Lions získají, dámy a pánové, svoji první výhru v ROG Masters v čase 23:35 velice přesvědčivým výkonem a i Majestic Lions, jejich změny vycházejí na jedničku a Erines jsou jejich skalpem. A vlastně srovnávají s Erines Krok, kteří, pokud se nemýlím, také měli jeden vyhraný zápas právě proti Revital Gaming, kteří ovšem už mají i své druhé vítězství proti Esubě. Takže teďka ta cesta, ten souboj o to pomyslené šesté místo se Majestic Lions trošku komplikuje. Ale mohli jsme říct, že ty nové akvizice v týmu padly tam vlastně dva bany směrem na Arena. Myslím, že to byl Azir a Zed, bany právě proti němu. A tím pádem konečně Savirovi se otevřela tého Nidalee. A mohli jsme vidět opravdu, jaké zvíře
to na té Nidalí Savioria. To nebyla moc taková ta hodná kočička, která se objevuje furt na 9GAGu, to byla taková ta velice rozlobená puma, která chtěla... Ne, tam tudy nepůjdem. Prostě byla to hodně naštvaný leopard. Ano? Leopard. Dámy a pánové, zbývá nám ještě jeden poslední duel a ten bude neméně zajímavý, neboť Inside Games budou hrát proti Dark Tigers a vy byste si to neměli nechat ujít. Pojďme vás ale ještě pozvat na neděli 11 dopoledne, kdybyste vy měli sledovat Twitch kanál Hitpoint.cz, neboť Peťa mi tam dá krásnou grafiku, kterou má připravenou. Asus Extreme Gaming je tady se svým čtvrtým dílem. Neboť Lomnický štít ve Slovensku je cílem dvou týmů, a to konkrétně ESUBY a Extatusu. Takže pokud chcete vidět, jak se hráči dokáží popasovat s těmi extrémními podmínkami v nadmořské výšce 2,5 kilometru a poperou se o prize pool 50 000 korun, tak v neděli dopoledne 11 bych si naladil Twitch. Takže Dark Tigers a Inside Games za malou chvíli. Na viděnou.